Pěvec pěvců. Nejlepší tenorista 21. století. Pěvec číslo jedna. Tak to je jen několik málo označení, kterými zahraniční kritika nazývá mexického tenoristu Ramona Vargase, který se ujal slavnostního zahájení jubilejního 20. ročníku Mezinárodního hudebního festivalu Český Krumlov 2011. Ramon Vargas pochází z početné rodiny z Mexico City a již jako malý chlapec byl pro svůj krásný hlas označován jako zázračné dítě. Z chlapeckého sboru vedla jeho cesta přes operní studio při Státní opeře ve Vídni až k úspěchům v mezinárodních pěveckých soutěžích a získání celé řady prestižních ocenění. Ramon Vargas ovšem největší průlom zaznamenal v roce 1992, kdy zaskakoval v metropolitní opeře za Luciana Pavarottiho. Tento úspěch mu otevřel brány nejvýznamnějších operních domů, jako je Státní opera ve Vídni, Milánská La Scala a samozřejmě Metropolitní opera v New Yorku. Zahajovací koncert festivalu byl Vargasovým solovým recitálem. V němž představil průřez známým i méně známým italským a francouzským repertoárem. Pěvce doprovodil symfonický orchestr Českého rozhlasu, řízený šéfdirigentem Ondrejem Lenardem. Před 6 lety jsem koncertoval v Praze ve Smetanově síni. Byl to opravdu skvělý koncert a moc rád na něj vzpomínám. Byl jsem naprosto nadšený publikem, orchestrem i celkovým přijetím. A když jsem pak dostal nabídku na hostování v Českém Krumlově, rozhodl jsem se ji okamžitě přijmout. Myslím, že to je skvělý nápad uspořádat festival v tomto překrásném městě. Dýchá tu všude historie, centrum je malebné a má lidské měřítko. Nejen architektura, celkově všechno tady inspiruje k hudbě a umění a já jsem velice šťastný, protože dnes budu zpívat s výborným orchestrem Českého rozhlasu s vynikajícím dirigentem. A musím také říct, že mě těší, že zatím je všechno připraveno tak, aby se večerní koncert vydařil. Každý umělec je taky velký, jaký je. A já si myslím, že právě on, Ramon Vargas, patří mezi ty šťastný lidi, který je absolutně přirozený, nesmírně příjemný pán. Proto si vážím jeho umění, které je velmi velké. Je tak přirozený muzikant, že jeho doprovázat je skutečně, jak se tomu hovorí, jako zážitkom aj pro toho dirigenta, nejen jako doprovodného dirigenta. A myslím si, že můžeme být šťastný, že tento rok jsem mám možnost v podstatě už zrovna takovouto hvězdou pracovat. Poprvé to byla Sumi Joe v Litomyšli a po druhé Ramon Vargas v Českom Krumlově. Program dnešního koncertu jsem vybral ze dvou důvodů. Za prvé jde o open air koncert a za druhé bych rád představil nejvýznamnější árie ze svého aktuálního repertoáru. Miluji opravdu všechny tyto árie, možná Pourquoi me réveiller nebo L'Arlésiana patří k mým nejoblíbenějším. Před koncertem bývám trochu nesvůj a nervózní. Ale když je všechno dobře připraveno a na svém místě, cítím se mnohem lépe. Takže mohu využít svou energii k lepšímu výkonu a do svého zpěvu dát víc hudby a emocí. Po zahajovacím večeru na tomto překrásném místě v Českém Krumlově se cítím šťastný a zároveň smutný, že už odjíždím. Doufám ale, že se sem brzy vrátím a festivalu přeji až do konce mnoho úspěchů. Děkuji.
Pro dnešek je to vše. Příště se uvidíme 23. července. Těšit se na vás budu nejenom já, ale také vynikající violončelista Míša Majsky.